Dobrý den, jmenuji se Vajíčko, profesor Vajíčko. Jistě se vám stalo, že jste při procházce kolem lesa a nebo po poli narazili na srnky. Člověk si jich velmi často všimne právě ve chvíli, kdy situaci vyhodnotili jako ohrožení a úprkem mizí do bezpečí. Stejné štěstí jsem měl i já a párkrát při svých toulkách přírodou uviděl ladně běžící srnku, jak mizí na pokraji lesa. A zaujali mě natolik, že jsem se rozhodl si něco o nich zjistit na internetu. Srnec obecný je hojně rozšířený sudokopytník a jelen je jeho větší, mnohem větší bratranec. Samice se nazývá srna a mládě pak srnče. A ještě jsem se dozvěděl, že se v České republice jedná o nejrozšířenější spárkatou zvěř společně s prasetem divokým. Vybavil jsem se dalekohledem a foťákem, též teplým oblečením a vyrazil k lesu, abych si mohl prohlédnout toto krásné zvíře co možná z největší blízkosti a začal hledat správné místo. Na kraji lesa je možné najít dřevěné žebříky, které mají na konci pár prkének, kde se dá sedět. Myslivci jim říkají poset a jsou na místech, kde se dá pozorovat divoká zvěř. Možná jste viděli větší dřevěné budky, které jsou chráněny proti nepřízni počasí a mají možnost výhledu na všechny strany. Ty se jmenují kazatelny. Ty jsou prostornější a většinou v nich mohou být dva myslivci. A samozřejmě jsem si vybral místo, jenž se mi sice líbilo, ale srny si vybrali jiné. A nebýt dalekohledu, tak jsem si možná ani nevšiml, že už vesele hodují na poli. Druhý den jsem se tedy posunul jinam a pochopitelně jsem neměl o moc větší úspěch. Nebudu tu teď vypočítávat, kolikrát jsem neviděl ani chlup ze srnky a naopak se zaměřím na chvíle, kdy mě čekání přineslo úspěch. Co jsem se o srnkách dozvěděl? Mají dobrý čich, jenže člověk se roztahuje všude natolik, že nás nejspíše cítí vždy a všade, takže jsem si nevšiml, že by byl nějaký problém, když jsem seděl na posedu, že by mě cítili. Mají velmi jemný sluch. Když se budete soustředit a čekat, až se srnky objeví a nervózně koukat všude kolem s napnutými smysly, aby vám nic neuteklo, tak první, čeho si všimnete, je, že příroda neustále vydává nějaké zvuky. Padající list, šustění větru v uschlé trávě, kdejaký pták si tady vyřvává a do toho myši, které okusují vše, co se dá a nebo nedá sežrat. Prostě venku není ticho. Takže přičíhané není problém, když občas nějaký zvuk vydáte. Po posednutí na posedu, lehké odkašlání nebo zapálení cigarety. Pokud nějaký ten zvuk vydáte, když už budou srny na pastvě, tak zjistíte, že třeba i zbystří, ale po chvíli se dají v klidu opět do pastvy.
moc dobře nevidí a hlavně koukají převážně na zem, odkud by mohlo hrozit nějaké nebezpečí. Takže na posedu ve výšce nějaké 3 metry jste pro ně neviditelní. Nebo já alespoň párkrát byl. Srny se krmí často a málo. Díky tomu jsou schopny dobře utíkat kdykoliv, protože je netlačí žaludek s přejedení. A taky je to nejspíš zdravé dostávat menší dávky do sebe častěji. Žádnou obézní srnku jsem během svých pozorování neviděl. Všechny měly postavu jak na přehlídkové molo. Na pastvu vychází ráno po rozbřesku. To bohužel mám jen z četby, tak brzy jsem v lese nikdy nebyl. A pak ještě před západem slunce, a to je pravda, to mohu potvrdit. Když budete opravdu chtít a věnujete tomu trochu času, tak se vám zajisté podaří vidět srnce obecného ve svém přirozeném prostředí. Srnci jsou samotářská zvířata, maximálně se sdružují do párů nebo rodin. Díky jejich velkému pronikání do volné krajiny, a to převážně v zimních měsících, se sdružují do větších stád, které vede starší srna. Bílá skvrna na zadku se v myslivecké hantýrce nazývá obřitek, anebo také zrcátko. V zimě, kdy mají srnci schozené parohy, je podle zrcátka jenže oválné, možné je odlišit od srn, které je mají ve tvaru srdce.